u tohoto videa a dnešní video je rychlá soutěž. Je to soutěž o videa na přání a jdeme na to. Za prvé udělám to, že řeknu podmínky. Stačí napsat do komentářů já a to všechno stačí. Postupně si vás zapíšu na papírky a budu losovat. Budou 3 místa. První vyhrává příběh nebo díl seriálu BFF na přání, takže mi může napsat do komentářů, jak vlastně chce, aby ten díl probíhal. Druhý místo. To má music video na přání, na kterém se domluvíme v komentářích pod videem vyhlášení. Třetí místo má malou sketch na přání. Samozřejmě, teď to k tomu videu, k tomu vyhlášení. Vyhlášení bude buď v pondělí nebo v úterý 19. nebo 20. podle toho, jak budu mít čas. A přihlašovat se můžete od 14. což je dneska. Až do pondělí a v úterý by mohlo být to video s vyhlášením. Tak děkuju, to by bylo všechno. Doufám, že jsem tě neuspala tím, jak jsem tady mlela o té soutěži. Tak to bylo všechno a ahoj! Jo a nezapomeň na podmínky. Jenom stačí napsat do komentářů já a zapíšu si tě na papírek.